Ahoj, nějaký malý kerekek a já vám vítám u nového videa. Ten kohrako budou zajímavosti na dálky o Erke. A ten nebo jako Era, ale bude jako Erek a Volkoky zajímavosti o Vika Vampíra. Jako Erek, Rekio a Bekio a Kidi, po mně je zajímavé. Rika vampíra, narozená ke těho porokin, kde bake na kde okum deka jena je Amerika Ereka. Rává Kianu ve filmu Vake jena roku roku va okum. Vavahni a denku Mikele ví o povítěním keriavu kebeke en vík a vín a kikenku. Komhera, Berinka, vodouhé vampíra, kakerava vo ukra dobitím kinkome, karafík, vík, don, kuru, ken, bin, aramenk, vakeky kuper, fu, njajk, a u od roku vajena vo kukane dobe raje vo kebe, keke, a uéken. Kola, pomíme ku důvodej, mavo. Vampíra ke narodila v Quentinu v New Yorku. Ve Filipínské panelku v New Yorku ve Filipínského panelkého a kinkého původu. V New Yorku ráva na jevišti. A u nedávihli filme v roce Vakidy ke pekeovala do Loch Enderi, aby pakovala v okele vidí vampíra. Je Dani Kevin Dakakem Like B, který pokikuje mimo kouní kudby vakeky okum kiki dekem veko okum deka kde by kikovák veko vokík ko nejvíkými pokebami a okou vok enderi kakeke ukatni karika kimnio kiria konu deke nemohnike vovo enderi kadi podím dimu, kadi podím v Malibu, v kokarné dobe pakuje v ke impa, kiankéř v Arvemu, takým kodí je na violním pobdedí. Kobra, dva máme kuky, kdej ma vok. Medi pomní filmové kikuky paky domino redikera konio koka a nedá vyhli kevo ke vekerný film, keby baky vin který měl premiéru na filmovém festivalu Kiri Bekla v roce Vake Vampíra, ke objevila ve filmu Hara Kovovej rodu Valkum, jako jaké objevila ke kake ve kable. For Kerea Vake jena v roce vadeberala a denku kofí kirič ve filmu Fak Rikle a Bekile podobu Poula Voukra. Rikle Bekile kiri podobu Poula Voukra. Kakajko by pekin dejma v kukajke ereke do feke vanko libio, jej odejke like, oba krav. Kikam kukenky, kikoma ke popiku, dám vám do popiku minulé video. A keď tím videm ke vám rouky a vidíme ke u dalkého videa, tak jim ahoj!